Ahoj, já se jmenuji David Novotný a jsem jeden z hlavních dramaturgů brněnského klubu Fléda. Tímto bych vás moc rád pozval na dva nejzajímavější koncerty jarní sezóny. 7. března jsou to britští indie rockoví The Subways. A 17. března jsou to taktéž z britského království Archive, jedna z největších senzací této koncertní sezóny. Tak se uvidíme na Flédě. Čau!